Ahoj, zdraví Kemf z hry Under the Sand Road Trip Game. Jsme tady v tomhletom baráčku a já hned osvětlím, proč jde. Měl jsem tohleto v seznamu přání nějaký čas a chtěl jsem si to vyzkoušet. Opravdu něco nenáročného, ale i trošku surviválek a voilà, je to tady. Dneska jsem si to pořídil, dal jsem si tak hodinku a řekl jsem si, že nám to všem ukážu. A uvidíme, jestli z toho vůbec bude nějaká série nebo ne. No, každopádně máme tady takový menší surviválek s touhletou Long Dark grafikou, jak já tomu říkám. Tadyhle vlevo dole máme bar, je tam srdíčko, to znamená zdraví, je tam sluníčko, to znamená den, skřížený příbor a kapičku vody a spánek. Asi snad nemusím vysvětlovat, takže nice. My co uděláme je, že si tady prohlídneme nějaký regálky, co tady máme, a hlame se fléry, nice, dej to sem, jep, a půjdeme se podívat ven, co tady uděláme. Hele, hodně mě to připomíná hru Long Drive, jo, kde si stavíte to auto a jezdíte po podobné poušti, nebo takhle, to je skoro nejmlich to samý, akorát je to asi od nějakého, nevím, nezávislého vývojáře, co já vím, ale hele, máme to v češtině, to je jako fajn, jo, balónek teda tady nechám, to jako, na co by mě byl, protože tady máme konzervu, to potřebuju, no. Tak máme -1 fléru, protože si stále pletu tlačítka, běž pryč, dej to sem, nice, dobře, a podíváme se dál, co tady, hele, je to klasická lootovačka, jo, přijedete někam, prohlídnete si baráky, jo, a vyberete všechno, co je možný. Týpek trošku běhá, ale ne moc. Jo, on ani nemá nohy. No a takhle, tamhle v těch barácích jsem byl, když jsem to zkoušel, tam je lauter prd, takže se spíš podíváme tadyhle po těch. Jo, ale já jsem plnej. Jo, kapacitu inventáře máme omezenou. Tadyhle vpravo dole jsou takový 3 čtverečky, teďka mám 2 plný, takže mám toho dost u sebe, takže si to tady vyhodím. Jo. Na korbu, můžu si ji otevřít jako Cordell Walker. Jo, tohle to jsou propriety, co nás budou zajímat. Potom to všechno ještě ukážu. Tady máme prd, ale jdeme si sehnat nějakou vodu, protože ji potřebujeme do chladiče. No a nějaký ještě konzervičky, no. Takže třeba tadyhle s tomu divnému pánovi. Hele, tady to je jako nějaká sekta, jo. Tyjo, mně to spíš přijde. Ale pejsku, toto se mi strašně líbí, jo. Jednoduchá grafika, ale pejsek je nádherný. Fajn, otevřít dveře. Blý den. Hele, mus. To je Hunter, hadr. Blý den, pane, tak jako, oč jde, co? Pořád chceš najít moře. Jako jo, no, ale tohleto vyprahlá puština mě nedělá dobře, no. A co tohleto, dej sem, ne, nemůžu, no, tak jako ne, no. Tahle pouština, fakt mi nedělá dobře, no, takže tady ty studia si otevřít nemůžu, takže pán je nemluvnej a my radši jdeme pryč, no. Takže tam jsme nic nenašli. Koukneme se tady do chrámu božího, ne, ještě jsem, to jo. Kárku, nope. Hele, tam je voda, nebo není, ty. Nevím. Ty, jo, další problémem je, že já teda nevím, jak s tou vodou tady, jo. Vím, že potřebuji jednu do chladiče a taky samozřejmě potřebuji vodu pít, takže to je jako docela dost problém. Kor poušti. Jsem v chrámě božím. Jo. Hej, velebníčku, nemáš tady něco, jako, no, co? Nevěř v slunce. Jo. A hele, ho tamhle ten nevěřil, jak skončil. Tak já radši budu, jako. No ale tady nemáme nic. Žádnou, jo, hele, co to je? Benzín, nice, paráda. S tím benzínem je to tady trošku takový, no jako jo, no, hele, divný, je to takový surviválek, takže benzín nám dochází docela rychle, voda taky, slunce už nám taky dochází, já nevím, jestli tamhle mám jít dozadu, jestli mám plejtvat palivem, protože ty zastávky jsou takový, no, zvláštní, hele, najdete tam, co najdete. Většinou toho moc jako není, no. Dobrý den, pane zarostlej. Co mi řeknete nového? No. Asi nejvyšší čas opustit tuhletu díru, tako. Takže já se vám tady podívám dovnitř, máte tady další kanistřík, velmi nice. No, tohle je starý količkový křeslo, nevím, kde je původní majitel, radši to nechci vědět, možná ležel tam na hřbitově, jako. Půjdeme. No, tady máme něco. Vodu. Jo, takže jsme obtížený a už stejně asi nic jiného brát nemůžeme, ale myslím, že ve všech barácích jsme byli. Jak říkám, tamhle ty dva, ty tam mají louter prety, jo. Takže to tam ani chodit nebudem. Já jsem to asi zkoušel dvakrát nebo třikrát od začátku, abych tak nějak zhruba tušil a věděl. A jo, říkám vám, nic se tady nezměnilo, jo, začátek je pořád stejný. Takže hele, vím, že chceme doplnit do nádrže na benzín. Děláme to takhle. Jop. A prázdný kanistřík jeden necháme tady. Řeklo by se, vodu doplníme, akorát, že nemáme zrovna kam, takže dej sem kanistr, 5-litrovej. A máme tam 5 litrů, jako, takže tam ještě strčíme dalších 5 litrů. Ať máme na nějakou tu cestu, jenomže tohoto auto teda jako pěkně žere lidi, to jako je docela nářez, no hele, už tam víc dávat nebudem, 10 litrů nám bude stačit. Koukneme pod kapotu a vidíme, že tu nic není. Nice, hele. Ale všechno máme tady. Tady je baterka, tady je vodní nádrž, jo, no to na vodu, na chladící kapalinu, tohle je volej, tohle to jsou, prosím, audiopásky, jo, říká se jim kazety, to se dávalo do přehrávačů, pro ty mladší, jako kdo to neznají. To je motor, tak ho vemem, no, teď jsme plný, tak ty čičo, já mám vlastně u sebe ještě jedno palivo a to bych mohl udělat takhle. Rezervu, nice, teď máme ten motor, ten tam je a teďka bychom chtěli to ostatní, dej sem vodní nádrž a baterku. Vzduchový filtr, ten se tam válí taky, ten tam dáme až naposled. Jo, to bych taky musel držet v ruce. Dej to sem, rovnou tam nalej vodu. No, tohle bude stačit, hele. No a teďka tam dáme ten vzduchový filtr a dej sem ještě tohle. Tak, to bychom měli. Olej patří sem. Tak, samozřejmě má to nějakou durabilitu, má to nějakou spotřebu, takže všechno, co tam teďka leju, nám nevydrží věčně, to je hrůza. Jo, tohle zavři, protože pojedeme do číče. Tyhle ty magnetofonové pásky. A vesome mix mol. No hele, já to vezmu sebou, ale vím, že tam jsou naprostý hrůzy, ale country si berem. To se dá poslouchat, jako. Jo, ještě teda tady jedna paštička, tadyhle na suchým záchoutku by měla být voda asi. Doufám teda, že tam je, no. Jo, je tady. Říkám, to se nemění. Jo, záchod je plný písku, asi už nepoužívaný a ta voda. Asi na umytí rukou. Hele, to jsem viděl v Egyptě, jo, není nahoře něco? Není. Skáče divně. No, takže tohle z téhletý sektářský díry by to bylo asi všechno. Samozřejmě kostel tady je a pár domků a divný farář, no, takže no, já bych to opravdu radši odsať uklidil. Máme rezervní palivo 5 litrů, jo. Máme u sebe country, máme nějaký jídlo, hele, valíme to odsaď. Nice, ovládání auta, jo, počkat, já si to dám do magneťáku. Jo, hraješ. Jo, tak já to nechám chvilku běžet. Hele, standard, jo, ruční brzda, klíček zapalování, to máme. Tyhle ikonky svítějí, když je něco v číče, tohle je benzínoměr, rychloměr, nice. Odpoutej to a jedem. Fajné, břídilové, mějte se ve vaším sektářským duchu tady, nevím co, ale vlezte mě na hrbu. Ale začíná se stmívat. Teďka nás čeká nějaká dlouhá cesta, tyjo, já doufám, že teda pevně, pevně dorazíme na nějaké místo, protože to auto nejede tak rychle. Jo. Podívejte se, ukazuje to 6 pětek, no jako jich 65, jo, skoro 80, jo, a jedu, když otevřu dveře, vidíš to? No, to je jako když jedeš 30, tohle. Nevím, jestli to bude chtít nějaký upgradey. Co ne? Jo, nevím, jestli to bude chtít nějaký upgradey toho motoru nebo takhle, to fakt nevím, ale podívej se, jakou se sunu rychlostí, jo. Šílený. Jo, ale ikonka vody nám svítí, tak já se napiju. No. Mám to vyřízený. 2 litrů. Tak to necháme zatím tady, protože... hele, tamhle vypadá to na nějakou farmu. Jo, takže se tam šnečí rychlostí budeme jako takhle blížit. Tak já tam dorazím a uvidíme, co tam bude, tyjo. Tak to strhnu do pouště. Jo, ani jsem to nemusel brát pouští, hele. Protože jsem vede ta silnice. Ona je klikatá a tamhle je furt ta sektářská vesnice, ze který jsme utekli. No, nic moc, no. Jako ta vzdálenost, ale nevadí. Hele, tohle to vypadá na benzínu. Fajné. Neměli by tady být žádný zombíci. Nebo aspoň o tom nevím. Jo. On ten příběh taky je takový, jako když není, protože já vlastně ani nevím, o co tady jde. Ale podle toho, co říkal ten chlápek, jestli já hledám to moře, tak asi se chci dostat někam do lepších nebo úrodnějších oblastí, no. Protože tady co nás čeká? Tady nás čeká prd, jako. Hele, ale vidím, že nás tady čeká tohle zahoď. Že nás tady čeká palivo. Jasný, 5 litrů, to se hodí, protože jestli jste si všimli mýho benzínoměru, tak teda ten neukazuje nic moc. Jako co je? Vy tam nechcete pustit dovnitř? Zavříno, jako. Ne, tady. Jo, takhle můžu kleknout. Nice, co tady máme? Jo, vodu, nice, to potřebujem. Jinak tady asi je prd. A ono to vypadá, že byla asi nějaká katastrofa, jo, která zničila lidstvo. Jo, protože všimněme si, všude samá poušť, nádherný slunce. Jo, všude samá poušť, jo, jako zasypaný dunama, hajzlíky. Takže ano, a těch lidí poskrovnu, ještě se s nima dělají nějaký sekty. Hele, tamhle vzadu něco je. Asi další benzina. Jo, hotový Long Drive. Já jsem ho teda nehrál, ale viděl jsem pár videí. Takže nevím, jestli ho někdy natočím, nebo takhle. Jako proč ne, to se ještě uvidí. Takže jediný, co nám dala tato pumpa, je palivo a voda. Jako jo, nice. No, ten loot je takovej skromnější teďka. Já to rovnou doplním, jako nebudu to sebou tahat. Mám teda v záloze ještě 5 litrů. Jo, takže jako, což o toho, slunce nám teda zapadá sakra rychle. Ale to pěkný, já tuhle grafiku zbožňuju. Jo, takže k Long Driveu ještě nevím, no, jako jestli opravdu to bude. Když takovým trábošem jezdí, to by bylo jako nice, ne? Tak, to by bylo. Tohle na shledanou. Hele, abych předešel nějakýmu úmylu. Běž sem. Protože tímhletím musíme šetřit, jo. Jo, sice mě už dole svítí bary, trošičku jsou narůžovělí. Toho jídla a té vody, ale hele, až to bude svítit pořádně. Tak nice, já si tady rozsvítím a jdeme tamhle k tomu vzdálenému bodu, no co tam je teda, jestli se to auto rozjede. Ale fixerkot má dost paliva, no. Tak by mohlo. Bože, tak jeď. Bože, ten se sune jak šnek, tenhle ten auták, to je šílený. Já doufám, že bude nějaký upgrade, sakra, nebo tak. No to může jít rovnou pěšky. Tohle je spíš takovej jezdící inventář, koukám. No, tamhle by něco bylo, vypadá to na nějakou farmu. Tak tam zakotvíme, já doufám, že tam je postel, protože budeme muset brzo spát. No a jezdit noci není košer, vidíte, prdlajs. A fakt nevím, jestli tady je nějaký nebezpečný nebo ne, nebo je to prostě jenom o tom, že jedete. Fajné, no tak se tam dostanu už, pane bože. To je šílený, jo, ale hele, zvýšila se mě rychlost, jako už jedu skoro těch 8 pětek, no. to teda není vidět, no, na ty kilometry tady nemáme, ale doufám, že to ještě vydržíš, teda. Fajne, co to tady máme, nějakou farmičku, vidím tam jenom kadibutku. Vidím tam jenom kadibutku. Aha, dobře, v klidu, kempiku. Jo. Vypni rádio, ať baterka... Tak. Ať nám baterka ne tento, i když já tady nechám svítit, protože člověk nikdy fakt neví, co tady. Fajn. A vypadá to na hodně špatnou. Hodně špatnou příležitost k nějakému lootu. Nebo ne? Hele, tamhle vidím popelnice. Jo, tady asi prd. Přehnala se tu katastrofa a Kemf zase se musí starat o svoje přežití. Jo. Rabuje popelnice. O ne, že bych to jako malej nedělal, jako to jsem dělal. Různý věci. Pane bože, aspoň vodu, ne. Spíš benzín, jo, nechce se mě tu káru tlačit, jako. Wow, tak to nevypadá dobře. Aha, to je nějaký grill, či co to bylo. No, tak to je teda, to je v háji, tyjo, počkej. Dokonce i kadibutka zklamala, sakra fix. No, tak jo, hele, ne. Tamhle je další, dobrý. Takže tam je opravdu naše naděje, aspoň na postel. Jo, nebo na nějaký ten loot, sakra. Abychom se tam dostali, já bych potřeboval silnější motor, takový upgrade, jo, aby jsme se pohybovali o něco rychleji. No, aspoň, že tu sektářskou tu vesnici už nevidíme, jako, že za náma nejdou sedláci s vidlema, nechtějí nás upalovat. Znáte, jako, jo. Fajné. Dej zpátečku, dostaň se rychle na silnici, no, i když rychle je tady relativní pojem, že jo, tohle z toho utíáku. No a dostaneme se tam, no. Takže jako... jedeme. A už jsem se bál, ale že mě vyplivnul magneťák. No tak to vypadá na pěknou zradu, čověče, to jsou jenom elektrický sloupy, jo. Nebo sloupy elektrické vedení, takhle jsem to myslel. Ježišmarja, tak to je v číče. No, tak uvidíme, co nás čeká za kopcem. Pane bože, až se tam vyškrábeme. Hele, jinak já tady jdu okolo opravdu už nějakou dobu. Tímhletím hlemíždím tempem. Fakt, že mě to seří, jo, jestliže tamhle se budeme ještě šplhat, jo. No tak to je teda fakt náklep. Nevím, no. Ale jinak opravdu už, jak jsem říkal, je to Long Drive hadr, no. Teda co si z těch videí pamatuju. Jo, hele, benzína. Nice, nice. Tak fajn, aspoň, že za kopcem se nám objevilo překvapeníčko. Já pevně doufám, nějaký palivo. Tyjo, podívejte se, před chvíli jsem to doplňoval. A zase, jo. A zase, ale budu moct ještě něco se, že já jsem zjistil, jestli v téhle hře já budu moct mít nějakou plnou nádrž. Ty vole, a to jsem se ještě nekoukal pod kapotu po té doby, co jsme vyjeli, což asi udělám právě teďka, hele. Vypni to. Zabrzdí to. Já se teda mrknu pod kapotu, jak jsou na tom ostatní součástky. Protože jsem zatím žádný neviděl. Turelbita 100, jo, kapacita 45, je to dobrý a turelbita s kapacitou vody jsou v pořádku a ten vzduchový filtr taky full rightu, takže jestli budu bourat nebo nebudu, možná to je ovlivněný tím. No. Hele, to nějaký obydlí? No, to je převrácený auto, kempiku, ty vole. Potřeba bych, já mám flyerů, ale... Hele! Water tank. Dej sem, no. Vezmeme si náhradní, člověk opravdu nikdy tady neví. Můžu to otevřít? Dočíče. Takže prohlídneme Einslík, jestli tam náhodou není. Ty vole, bral bych vodu tamhle v tom, jako. No, tady nic není. Otevři ty vrata, tady nic není, než jenom písek. Máš vodu? Nemáš vodu. No, to je na plyn, to je spíš na palivo, že jo? Abych tam hledal vodu. Tak co tady? Co tady? Nic. Tady nic? Ty číčo. No jako tma se blíží, nebo noc se blíží, nebo už je asi noc. Já začínám být unavený, jo? Postel nikde. Hele, plechovka s pitím, nice, nějaká Stacy, jako v Long Darku. Aha, tady nic, a tady taky nic, takže suma sumárum, z téhletý benzínky jenom vodní nádrž a jedna sodovka, no tak jako nice, jo hele, ne, palivo máme, dobře, a tady si nemůžu natankovat, co? Nějaký čep? Nemůžu? Nope. Nope, ona tam asi stejně bude prdlajs, že jo? To asi nějaký šílený max vybral, takže jo, hele, já si to tady dám, kouknem ještě tamhle za kopec, potřebujeme najít postel, no. Nevím, jak to tady je s únavou, jestli opravdu na to můžete umřít nebo ne, to jako fakt ne. Nemám tušáka, ještě se mi to nepovedlo, ale nerad bych s tím začínal zrovna teďka, takže to tam dej. A doplň palivo, zase, protože tohle auto je opravdu žrout. Jo, nice. No, tohle nechci zahodit. Tohle chci, tohle mě dej. Fajn. Tohle no, a jdeme dál, jdeme za kopec, jako. Jo. Jinak aktualizoval jsem si na mým Facebook, ne, jako, ale na můj YouTube profil jsem teda přidal ještě odkaz na Facebookovou stránku, respektive skupinu. Tedy kdybyste chtěli, můžete se tam joinout, tam můžeme si poklábosit o různých hrách, nebo takhle, co nás čeká, nebo takhle i o těch lovech, protože chodím lovit teda na ten Hunter, to kdo mě sleduje ví, a kdo nesleduje, tak se může kouknout, je to opravdu dobrý lovecký simulátor. No a vůbec o plánech do budoucna kolem Long Darku a takových věcí, takže kdo chce a může, protože na tom YouTube pokecat a poklábosité po těch komentářích, to jako zase není tak košer, že jo. Takže byste chtěli, no. Ale já teda chodím boko tady za ten kopec a snad už něco najdem, no. No tamhle, když jsem sjížděl z toho kopce, tak tady mezi těma serpentínama jsem viděl nějaký baráček. Ježišmarja, to je teda opravdu, to jsem teda udělal zatáčku. Tak já pevně doufám, že to bude naše nějaký stanoviště, nějaký náš bod, jo. Kde opravdu bych se potřeboval vyspat, protože už tamhle vidím na těch barech, jo, takhle to je. Ty vole, to ale nevím, jestli byl nějaký motel, mohl by to být nějaký motel, to se ještě uvidí. Hele, sloup ze silnice, jseš normální. Nice. Já teda doufám, že tam nejsou žádný zombies, ale asi ne, není to v popisku, takže ne, budem počítat, že nic takového tady neexistuje. Jo, ale vypadá to dobře, ty. Ne, to je jenom biznis, to je jenom obchod, ježišmarja. Tak jo, otevři to. Asi dám teda Stacy. Fajn. O Stacy, abych jí tak neměl říkat, že tohle není Long Dark, no, ale jako co. Pro mě každá sledovka Stacy, hele, tady máme jednu náhradní. Dej sem. Tady nic, tamhle nic. OK. Co je tohle? Vypadá jak kolektor z Farming Simulatoru 17. Jo, hele, jídlo. Výborný. A tady v regálech určitě zase samozřejmě nic není. Jo. Kromě jedné sodovčičky. Tak jo, teď jsme teda plný. A já teda doufám, že... Ale, zase popelnice. Nice. Koukni na to, jen kdyby náhodou... Jo, je tam volej. Je tam volej. Filtra volej. No tak co lidi? Není čas ztrácet čas, já teda ne, že bych s tím musel sem běžet. Jo, tam a zpátky, normálně vezmu káru a zajedu tam dozadu, no. Jako s dodávkou, jako, jo, to jsme už použili. Výborný. Tak jo, otevři. Strč to tam. Strč to tam. A strč to tam, najíš se pozdějc. Tak sedej, odbrzdí to, nastartuj to. Co? Ty vole, co blbneš? Jo, já to musím jako díl držet. Přejdeš ty duny? Měl bys, jsi takovej terénní sporták. Oh, yes, nice. Když už jsme u toho, bral bych BVPčko. Hele, co je, já jsem si to poškodil. Je tohle možný, tyjo, že ta durabilita tady bude vlastně klesat tímhle s tím, jak jezdím přes duny. Nechám běžet motor, byť je to riskantní. Rychle to seberu a teda jedeme dál, no. Dej to sem, hoď to tam, ne, Kemfe, dej to sem, já chci nahradit díly, hoď to tam, dělej, benzín je drahý, 5 litrů oleje, jo, tady se pořádně napakuju, jako jsem to dělal ve Skyrimu, jo, tam jediná zásada prostě byla se pořádně napakovat. Nice, odbrzdí to a jedem, jo. Mám poslední dílek v nádrži, to je jako v mém reálném autě. To taky takhle jezdím. No, palivo je drahý, jako. No a teď nás čeká hledání bejváku na dnešní večer, na dnešní noc, jo, potřebujeme se vyspat. Co je tamhle? Jo, to je nějaký billboard, jo, to se mi zdál, jo, tak šup, šup, šupky, dubky, jo. Jo, ale tady normálně chcí pes. Už takovou dlouhou dobu jedu a nic, žádný parák, žádný dům. Jo, žádná benzínka, abych opravdu potřeboval nějaký barák. Tyjo, podívejte se na mý bary dole. Už to začíná pěkně červenat, jo, zatím to má takovou tu nachovou růžovou barvu, hele, ale nemyslím si, že nám to vydrží dlouho. Jo, noc je temná, plná hrůz, to vypadá, hlavně hladu, únavy a vůbec všeho. Jo, hele, tamhle něco nahoře je a vypadá to na farmu. Tyjo, tak se tam pokusím dobelhat. Jo, tamhle to máme, takže nice. Já bych opravdu chtěl, aby to pitomáka rajela o něco rychlejc, no, nedá se svítit. Já se teda budu držet spíš na silnici. Protože nevím, jestli neumocňuje spotřebu paliva, tak i pohyb v tomhletom zapouštěným terénu. Jo. Ale pravděpodobně asi jo, protože se to vždycky tak nějak jako vždycky děje, jo, že vlastně měníte terén a zvyšuje se spotřeba všeho. No ale tady bychom to snad mohli už konečně zapíchnout, jo, týpek si opravdu potřebuje dáchnout, jo, ale vypadá to, že jo. Jo, hele, vypadá to, že jo. Nice. Tady teda to vypadá dokonce i na úložiště bohatýho lootu. Takže já tam vyjdu dovnitř, doufám, že tam není žádný farmář s vidlema. Sektářský, který by mě nabodnul. Přijíždíme na ranč. Alright. Yeah, aha. Fajné. Kemfe, zastav to tady. Já to zabrzdím, rovnou to vychcípnu. A vypnu taky světla. Protože teda mám ten. Tu jednu světlici, já teda doufám, že tady je, jo, tamhle je, sakra, vyskoč na svůj povoz, nemůžu, seš normální? Jo, ale mám ji, dobrý, zavři to, prohlídnu to nejdřív tady pořádně venku, já doufám, že vidíte, ale jako měli byste, to jo, není ještě, taková tma, ono taky začíná být ráno, to je taky úžasný, že jo, takže celou noc se tady drbu s těma autíčkama, lutovačkama. Na záchodě nic. Jo, voda, nice. To se hodí, protože máme žízeň, máme hlad, jsme unavený, takže nice. I když na poušti se samozřejmě lépe cestuje, když je tma, když je večer. Pokud možno soumrak. Airfilter, výborně. No, pěkný lůd. Jo, tam nám vychází sluníčko sedmitečné, nebo respektive spíš žluté a pěkně rozpálené. Což teda bude, kdo byl na poušti, tak ví, já jo, asi dvakrát. Myslím jako, že jsem tam byl v té zemi, kde ta poušť je, ta Sahara, ten Egypt, že jo, tam jsem byl dvakrát. A vždycky na poušti, a bylo to vždycky nice. Samozřejmě nice to nebylo, když začalo pořádně prahnout, to jako byl člověk i naštvaný. Hele, a vypadá to, že ani nebude potřeba ta světlice, takže já to všechno uklidím do káry. Ale jako už se nikam nehnem, no, protože opravdu týpek je unavený. Je fakt tired a potřebuje se najíst. Potřebuje se vyspat. Potřebuje si odfrknout, takže Kemfiku, tohle tam hoď. 2 litry vody. No hele, ty si zatím necháme, protože mám žízeň i hlad. Prohlídeme si rychle skleník, vymlátíme barák a budeme se vyspat. Tak, co to máme? Další vodičku. To se hodí, to je fajn a konzervičku, jo, teď je pro dneska jsme safe, jo, a vlastně i pro ten, de facto pro zbytek noci následující. Tady nic. Je to zabarikádovaný, něco se tady dělo, já to radši ani nechci vědět. Doufám, že se tady nic dít nebude. Jo, hele, takhle, mám žízeň. Pořádně se napiju, tohle můžu vyhodit. S ním konzervu, co mám u sebe. Jo, to je asi všechno. To je na jedno použití, tuhle sem dej. Jo, co je, jo, to si ještě sníme. Výborně, takže jsem najedenej. Vodu si nechám, hele, nemáme tady něco. Nope. Balón. No, tady jsem. Ak ho budeme hold mít, no, uvidíme, co jako bude s tím balónem. Když jsou tady vše balóny a asi k něčemu budou, tak já si je vemu, protože opravdu našinec neví. Fucking shit. Tady není postel? Tak si dělaj srandu, ne? No. Tak, co tady? Nic, nic, nic. Nic, dobrý, no, hele, tak jo. Tak jo. Máme problém, nemáme postel. To je sakra problém. Já opravdu nevím, kde bych spal. No, nicméně tady to pro dneska ukončíme. Jo? Tady má opravdu týpek dost. Čeká ho teda opravdu cesta ještě za bílýho dne autem dál, někam dopředu. Jo, je unavený jako já ponoční, vždycky když přijdu. No a uvidíme, co bude. Jo, tamhle to není Ježíš, ale to je nějaký týpek ukřižovaný. Ne, to je strašák, je to safe, je to dobrý, nevstane z mrtvých. Takže v pohoda a my se teda uvidíme příště. Pokud teda o tu hru, o ten výlet bude zájem, to se ještě uvidí. Každopádně bylo to fajn, jo, je to zajímavá hra, určitě taková pohodová, je to takový survivalek, ale ne hardcore, protože toho lootu se tady dá hodně sehnat. Máte příjemný autíčko, který by opravdu ještě potřebovalo trošičku buď updatenout, anebo se mu podívat po tu kapotu pořádně, protože hele, durabilita 88, je to v číče, už to začíná, a už to začíná. Jo, ale toho matroše je tady opravdu víc než dost. Takže tohle to bylo Under the Sand. Jo, bylo to fajn, jestli se to líbilo, jestli do toho chcete jít dál se mnou, dejte like, dejte odběr, dejte všechno a uvidíme se u dalších her nebo podobných vejletů, který mě baví a je fajn, že jste u toho sami. Takže mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně, já si budu dát fajfku, možná tímhle tím vehiklem ještě polejákou postel a zatím čau čau.